Můžeme přistoupit k projednání bodu číslo 6. Slovo má kolega Honza Mixner. Děkuji, Mixner, klub ODS. Bod číslo 6, už dnes několikrát zmiňovaná Sandra. Městská část obdržela nabídku na odkup této nemovitosti od vlastníka společnosti TTP Invest. Součástí této nabídky, jak máte v materiálech, byla i cena. Já tou cenou začnu, abych na to potom nezapomněl. TTP Invest navrhovala cenu 347 795 810 korun. My jsme si samozřejmě nechali vypracovat oponentní posudek a ještě než přišel, tak jsme začali jednat o tom, zda a za jakých okolností bychom tento objekt koupili a především, k čemu bychom ho využili. V tom materiálu, který máte, máte řadu posudků, včetně technického, který popisuje kvalitu a stav toho objektu. A my jsme vzali v úvahu fakt, že v tomto objektu je 224 obytných buněk, protože tento objekt není v tuto chvíli koloudovaný jako klasický bytový dům, ale jako ubytovna. Zároveň v něm je umístěno sídlo zdravotnického zařízení Monáda. Sídlí tam náš odbor sociálních věcí a zdravotnictví. Ubytovnu, která v tuto chvíli v tomto objektu je, bychom ne v tom celém rozsahu samozřejmě určitě využili, protože po rozdělení provozovatele ubytovny, která je v penzionu Chodov proti Staré Chodovské škole, tak víme, že kdyby byla třikrát tak velká, tak by nám nestačila, protože požadavky pro místa v ubytovně jsou velké. Poptávka vysoce převyšuje nabídku, což jaksi dokládá skutečnost, že na jižním městě roste počet pracovních míst. Zapomněl jsem ještě říct, že TTP Invest původně chtěla odpověď na nabídku do konce září. Nicméně po dalším jednání tato nabídka je prodloužená do konce roku. Dále bych chtěl ještě uvést, když to máte v materiálu, že objekt je po rozsáhlé rekonstrukci, jsou přezděna všechna bytová jádra, s výjimkou jednoho patra, kde teď v tuto chvíli, v těchto dnech, jsou tyto práce těsně před koncem, jsou vyměněna všechny zařizovací předměty, to znamená vybavení koupelen, WC, jsou vyměněna plastová okna. A nevím, kdo z vás ten objekt znal před několika lety, tak věřte, že je k nepoznání v tuto chvíli. A pokud jde o tu naší vizi, co by se s tím objektem dalo dělat, vzhledem k jeho velikosti, ale i struktuře, je možné podle potřeby v několika patrech, je to možné technicky, ne, jaksi, že by to bylo naše přání, tyto obytné buňky přestavět na klasické bytové jednotky, a to tak, že by to nemusely být jenom malometrážní byty, které to teď v tuhle chvíli jsou, ale sloučením těch buněk můžou vzniknout byty 3+1 nebo 4+KK. O tom, že to je technicky možné, víme nejenom z technické obhlídky, ale i proto, že ten původní majitel tento záměr kdysi měl. Přidanou hodnotou je dále i skutečnost, že vzniknou byty, aniž by jsme postavili jakýkoliv objekt, ten objekt už stojí, to znamená, nezahušťujeme, já to slovo sice nemám rád, ale v tuto chvíli to tak je. Já si myslím, že zahušťování není zahušťování, ale rozvoj. A to je asi tak vše na úvodní slovo. Děkuji vám diskuzi. K tomuto bodu přihlášen kolega Janeček.
My jsme tuto problematiku probrali na výboru územního rozvoje a podpořili jsme tento záměr. Další diskuze, pan Lukáš.